pochopitelně rovnají. Tohle jsou veškeré lihoviny, které máte. Dobře? Tady nemáte. Nějaký sklad, prosím vás, aby viděl stolu. Já si s kolegou se píšu z nějaký seznam těm lihovinám. Tady vidím, že máme. Jenom zároveň a jestli asi takové uvedem. Ne, ale pojď, to já jenom říkám pro sebe. To. Jo, že těžko zachytávám potom. Jasný, no to je slabý. Jo. To určitě to. Priorita kontrola, ne záběry. Tady, když už opravdu člověk zná tu kontrolní pásku, tak vidí i ty lávičky. Já se snažím, aby to bylo... Ano. Takže, když je padělky, co jsem už měl, tak v podstatě nějakou tu zkušenost taky mám. Jinak tady u těchto lihovin, které jsou